Vítám vás u pokračování ze Valheime, našeho tažení upíječí pomsty, naše padlé Amazonky, které vede Isabela von Karlstein a která má armádu jenom padlých upíjek, které jsou složeny z mrtvých Amazonek, které se chtějí pomstit všem a všemu. Tak jdeme na velkou bitvu. Tady s trpaslíky a s jejich 2 armádami. Mají jen jednoho hrdinu, protože jedno je posádka města a druhé je armáda, která se přesunula z jejich hlavního města a která brání toto město. My na ně zaútočíme, i když nám odhad rovnováhy sil říká, že bychom měli prohrát. Tak naší jedinou prohrou by bylo, kdyby nám padly byť jediná z našich hrdin. Naše hrdinky jsou sice mírně zraněné, ale před začátkem boje budou naprosto ready. Takže bez dalšího vykecávání jdeme rovnou do bitvy. Nepřizadili jsme jim praporec, ale to dáme. Jelikož to město nemá hradby, tak se nemusíme bát toho, že bychom se museli bránit ve městě. A naší taktikou nebude masový útok, i když teoreticky bychom mohli, ale spíš útok čistě našich hrdinek. Takže zkusíme štěstí, možná budeme mít víc many, ale mana nás netrápí, dostali jsme naopak víc many. A teďka je otázka. Jestli chceme schovat naši armádu do lesa, anebo jestli půjdeme s armádou dopředu. Já bych byl asi pro. Tenhle hrdina musí přežít, aby dostal level. Ale jinak je pro nás naprosto bezvýznamný. Letecké jednotky. Si dáme stůl. A zahájíme bitvu. Počkáme, až přijdou naše hrdinky. Co si děláš, pedel? Vampire Lord! Swiftly! Nepřítel dostřelí tak daleko.
Ten byl dobrý. Blood frenzy! Máme tady naše Swiftly! hrdinky. Your time has come! Vampire! Takže využijeme toho, že se We are dokážou the new léčit. order! Vampire! Your time has come! Vampire! I will not sire these! Jenom tak pro zábavu, jo? Tonight I feast. Vy jste se otočili na opačnou stranu. Swiftly. With haste. Ano, nestůjte mu v cestě. I am death. I'm in your thrall! Your desire? Jo. Swiftly. Yes. Proč to letí? Mě zajímalo? Ani nemají... Co je? Palte. Palte po něm, normálně na to jedu. Sejděte ho. Cut that. Normálně ho můžete sejmout. Isabella von Karstein! Tohle byla We silnější. surpass Nagash! Neferata's understood! It shall be! The von Karstein's march! Vampire Lord. Reloading. The living will join us! Trošku rychlíme čas. Ať si vystřílejí tady. Ať si vystřílejí tady své katapulty. Tady náš tady našemu hrdinovi to nic nedělá, protože se bohužel nedokážou strefit. Já jsem se pod palubou, ale jemu to asi úplně šumák. Takže pozdravíme naše hrdinky. Tady Izabelou. Holky jsou vyčerpané, nevím z čeho, ale jsou vyčerpané. A vidíme, že katapult už je nepříteli téměř úplně k ničemu.
Nás zajímá tady ten trpaslík, ten bude bijec veliký. Tak. Nepřítelův katapult už je jenom předěžená věc. Takže naši armádu pomaličku posune dopředu. Rozstřel je velký. Všechny hrdiny si dáme, přiřadíme v klidničku. Tady armáda z boku. Izabela vylečí svého dalšího šlechtice. Kterému se teď zvyšuje život. Jednotky se začaly přeskupovat. Vampire! Technicky za to jim to půjčil. Time to feast. Away. Naše Izabela Isabella von Karstein! dlouživý pohyb tady. Všichni pochodujeme jako jeden muž. Tady aspoň zombíci každý jde trošičku jinak. Kryptoví gulové mají taky rozmanitou fúzi. Noble of the night! With haste. I thirst. Nemáme kam spěchat. I am eternal. Swiftly. Vampire! Might has fallen! Izabela to není považována za hlavní útok, jo. Vampire! Tak jdem na For ně. Isabella! Go on. Koníci to objedou zezadu. Pěchotně dáme tady za úkol. Čelního útoku. Find me tady. if you dare! A Izabela taky. All will be ours! Jedna Crush půjde the sem, breathers! Vampire Lord. jdete sem, What? dojdete Very sem. well! Zpomalíme si to. Izabele dáme obranu a útok tady na jejich hrdinu. Tady zombíci jdou po nich. Tady naše armáda se to obělá.
se do nich pustí. Tady jdeme zachraňovat naše hrdinky. A když zombici útočí z boku, Izabela, on má taky léčení. Dá ji vyléčit, Izabela ji dá taky vyléčit. My to tady obejdeme trpaslíky. A zaútočíme na ně zezadu. No a to je právě že super vlastnost těchto hrdinů. A ještě nemají plný level, což pro nás znamená level 7, 6 a 7, aby se mohli během boje oživovat sami. Oživování je bráno jako léčení u nemrtvých zajisté. Vy zaútočíte sem. Tady máme toho nepřátelského hrdinu. Nepřátelský hrdina je tady. Takže tady už se to valí taky. Ty dáš léčit. Teď je peč. Duel 1 na 1 nevyhraješ. Ale začne bojovat nějaká jiná zholek. Tady našim větícům dávají sice čočku. Ale očividně začínáme těžce vítězit. Ona měla utéct. To je Izabela. Ty utíkej. A Izabela pust se tady do trpaslíčího šlechtice. Když se nám nespadají jednotky, ale to nás netrápí. Naběhneme sem, abychom je mohli napadnout z týlu a ze zadu. Týl je v podstatě zadek. Vy na ně zaútočte taky ze zadu. Ty běž podpořit tady armádu. Hlavně, aby si nebojovala. Takže tady
Ty běž na šlechtice. Tady na šlechtice. Dej mu šlechticovi, dej čočku. To samé Izabela. Jakmile jim zabijem šlechtice, tak jejich morálka půjde tak do popelu, že neútočte z týlu. Dám si tady letecké jednotky. A vidíte, ty nehoň. Ty, co nechtějí bojovat. Se vylečíš. Vy máte bojovat. Kde je ten jejich šlechtic? Tady je šlechtic. Všichni dají jeho šlechtice. A naši zombíci tady částečně vyhrávají. A naše letecká podpora. Takže jeden půjde sem a jeden bude tamhle. Tady se vzdávají, takže na to se vykašli. Nebudeme je honit. I kdyby se skupili, tak pokud jim tady padne hrdina, což jim padne, už začal utíkat. Izabela někoho vyléčí, nevyléčí, nemáme manu. Už se jim to tady spadlo všechno. My to zpomalíme. Dajeme si letající jednotky. A letající jednotky se pustí tady. Hrdina vypadlí. Nic víc nás nezajímá, kromě toho, že jsme zničili. Takže všichni hrdinové jdou na jedno místo. Je to z toho důvodu, že můžeme dát léčit. Může se léčit. Bind me if you dare! Breathers! Living will join us! Isabella von Kastein! A ukončíme bitvu hned, že doběhne jejich léčení. Proto potřebujeme, aby všechny hrdinky byly na level 6 a 7, aby se mohly léčit před bitvou a pod bitvě. Takže to ukončíme bitvu. Měli jsme velké ztráty, ale to jsou ztráty jednotek, které nás, opakují to neustále, vůbec nezajímají. Jsou pro nás naprosto postradatelné. Takže my jsme vyhráli bitvu.
to je 1500 peněz. Za dalších 1200 jim to vypleníme. Oni the shadows. jsme jejich ženy a jejich jednotku jsme propustili. Queen Vrátíme of se darkness. na naši Follow me. zemi. A získali jsme další úroveň našich možnost najmout dalšího hrdinu, naší upírku, která I posílí řadu, thirst. I go. naší legendární šlechtičny. Takže si vybereme za mě smet. Mám je radši než stíny. Takže si navébujeme Ready. další hrdinku. You there. Vzhledem k tomu, že Roznajcht je pro nás už naprosto nepodstatná postava, tak mu vezmeme armádu, dáme ji tady našemu novému My hrdinovi bloodline calls. Hebautovi von Karlstein, Night march. aby se nalevilo na čtvrtou úroveň, což bude mít velice rychle. Move. Dáme mu So be it. oheň. Dance macabre. A This better potom ho be přesuneme do important. pevnosti Oberstie. What? Dolečíme si jednotky, ne že by nás to trápilo. Dokoupíme si nějaké postradatelné. Nevím, jestli mu chci dát lepší, ale nechci. Dostane největší šupáky. Nedostane. Tak dostane nejlepší, co můžeme. Dostane šupáky. Bow, mortal. Upírky nedostali level. More sleep shines. Máme 3000. Koukneme, jestli můžeme něco upgradeovat. Tady se nám upgradeuje za 2 kola. Tady čekáme na přebytek. Ale můžeme tady mít víno. Dáme si víno. Západní Silvány. Můžeme konečně postavit strašidelný vín, který nám opět navýší příjmy. A tohle bude do tohle kapitolu dost. V příští kapitole mu zase zničíme hlavní město Cufbar. Zlikvidujeme mu tady tohle armádu Beacon. a vypleníme mu tady Ghromský vrch. Ale Descendant začneme of plenit Betur. už jenom s armádou Izabely, která má samé hrdinky a nebude mít žádné postradatelné want? Countess jednotky. Ale of takzvaně Sylvania. Nepostradatelná armáda Amazonek, která se bude mstít na všem živém a plenit všechno, co je na této straně mapy, kterou nemůžeme obsadit. Než kapitolu končíme, tak zkusíme dát mírové smlouvy. Greetings on Slyšíme behalf of the lidmi. Empire. Now what? Uvidíme, jestli některý z nich bude ochotný I will listen, but my time is short. přijmout nějakou nabídku. I will listen, but my time is short. Von Castine. A curse upon the... Takže nejsou ochotní. Nevadí. Tímto se s vámi loučím, mějte se hezky
A u příštího dílu se budu těšit